Pozdrav, vítejte u mojho prvého videa. Prvého. No ale... No, to byl můj typový kamoš, než povedal. Až opět víte po mě. Takže, ještě nevím, o čem bude toto kolo, či video. Ale je moje prvé. A ještě dačo, že... Som na Slovensku, ale budem hovoriť o česky. O česky viem lepšie. No, takže... ideme... Česko. A kurva, stop! Krávo. Stop. Super, debil. Musím trošku rozsvětit. Ono mi to není vseká. Rozváž bars! Ne. Spravím. Jaj! Prepašte, ale už mě je dobré vať Minecraft. Takže vidíš, kde to dělá. Však. To nevyletíš. Tak lag, že nevyletíš ani. To si musíme také šťastie, že... To použij nejakú hlinu, alebo ty debil, na čo? Potrebujem. Zobraž si toto. No, nevadí. Môžem to nechávať. Vyrobuješ... Zdej peštorčku, daj preč. Vyrobuješ si, kedy tam dojdem? Tak iď. Natáž pravé. Natáž pravé. No, už se rozvidňuje. Už jsem na sliče. A ještě máš hodně. Nevyletí, furt. Nevyletí. Ještě, o! O, četa. Uhlí, ne? A neuhlí. Čo to má? Skáv! Vy si na úrok hovoril česky. Tak teď. Bude to moc úplně. No, například, no máš teda skrytý, tak. Jaj! Se bo mě konečno. To je jedno. To je jedno. Ještě mi to děje, ale dobré mění. Ale ne. Dobře, myslím, že to bude stačit. Radši. Lebo už také jsou lagy, že nevykresluje ti mapu. Také lagy jsou. Ježiš, to už to. Odrazil už. Vám.